Dobrý den a vítejte u dalšího dílu čtenářského deníku. Já se dneska budu věnovat knížce, kterou jsem četl před pár týdny nebo před měsícem a půl. Napsal jsem o ní recenzi pro aktuálně.cz, tu vám vložím pod video. A řeč bude o knize Od hlouposti k šílenství Umberta Eka. Je to masivní bichle, která má nějakých 400 stran. Argo, který u nás Eka vydává, jeho knížky doprovází sjednoceným a zároveň pro každou knížku originálním grafickým designem. Tady nám vystupuje na obálce obrys vlastně profesora v klobouku a je to už jako v ruce, ta knížka působí nádherně, masivně a společně s ostatníma Ekova knížkama dohromady vám to v knihovně udělá jako polici, která bude budit dojem na každého, kdo tam přijde i na vás, když se na to budete dívat, protože když to Argo, který má na kontě nějakých 15 jeho knih, takhle každou jako vyskládá vedle sebe, tak je to prostě obrovská práce, nejen jako vydavatelská, ale i výtvarná. A ty knihy sami o sobě jsou trošku umělecký dílo, když se na vás i kouká jenom ty hřbety z té knihovny, tak je to prostě působivý. Umberto jako je autor, který ho čtou lidi z různých důvodů. Někdo se chce pochlubit tím, že je Eka, někdo to má třeba jako škodní látku, někdo je zvědavý na to, proč má autor takový jméno. Já jsem se dostal k Ekovi zajímavým způsobem. Já jsem někdy před 10-12 lety studoval na Fieldě historii a v té době se mi dostaly do ruky právě Ekovi romány, které jako vychází z historických látek. Mluvím o Baudolinovi, Ostrovu včerejšího dne, mluvím o Jménu růže a tyhle ty tři romány, který jsem právě tehdy jako student historie četl, tak mě nadchly právě tím, jak Eko se dokázal vcítit do myšlení tehdejších lidí a člověku v 21. století dokáže skvěle podat, jak uvažovali lidi napříč společností před několika staletími. A tahle ta empatie vlastně autorská je u historických románů strašně málo vídaná. A pro mě, co by studenta historie, to byl obrovský zjev mít takovýhle knížky v ruce a číst je. A vlastně do sebe ten Eko, nebo takhle do mě to nadšení pro Eka jako zapadlo, zacvaklo, to se úplně přirozeně, protože to korespondovalo právě s tou látkou, kterou jsem probíral na škole. A ty jeho knížky mi prostě naprosto skvěle sedly do studijního obsahu, ale vlastně do zájmu, který jsem tehdy měl a budoval právě skrze své studium. A tam někde vzniklo moje nadšení pro Eka, od té doby jsem automaticky kupoval všechno, co u něj vycházelo, co od něj u nás vycházelo. Ačkoliv některý knihy jsem nedočetl, protože Eko je sice romanopisec, ale zároveň vydává i odborné studie, který mě jako laikovi opravdu málo co řeknou, protože já tomu tématu nerozumím a jsou to opravdu jako vysokoškolský práce pro lidi se stejným vzděláním nebo snažící se dostat vzdělání v látce, který se jako věnoval. Takže zatímco mě ta romanopisecká rovina Ekova uchvátila, tu odbornou publicistickou práci, odbornou profesorskou práci mám v knihovně spíš jako z principu, s tím, že se k ní vrátím někde, až budu o trošku chytřejší, což už asi v tu chvíli nebudu. A někdy uprostřed je právě ta publicistická činnost, kde jsou články, eseje, sloupky a právě ty Ekovy sloupky obsahuje knížka Od hlouposti k šílenství. Jde o pokračování, protože Ekovy sloupky, který on psal pro časopis L'Espresso, vyšly poprvé v knize Poznámky na krabičkách od Sirek, což vidíte, že je ještě o trošku masivnější kniha. Tohle to jsou 90. let do roku 2000 a tohle to je od roku 2000 do roku 2015, možná začátek 2016, protože Umberto Eko ty sloupky, on si tam sám ty knížky jako nevydával. On si sám dělal redaktora a tuhle tu knížku uzavřel pár týdnů před svou smrtí a pár dní před smrtí to poslal tiskárny. Takže opravdu jako obsah těch knížky jde na doraz, co se týče ekových aktivit do konce jeho života. Je to takový smutný, když si vědomíte, že vlastně drží to v ruce jako poslední knížku, kterou připravil, ale
to prostě jako patří k životu, no. Ty sloupky nejsou členěný chronologicky, jsou členěný do bloků, tematických bloků, protože Umberto Eco měl několik témat, kterým se věnoval a kterým se postupem času vracel. On, když měl nějakou látku, ke který měl co říct i po letech, tak se nebál tomu věnovat znova sloupek, ačkoliv o tom psal už několikrát. A tím pádem tady vlastně vznikají takový kapitoly třeba 10-12 textů, který se tematicky jako pojejí k nějaký látce a časově to je dost na přeskáčku. Důležitý u této knížky je, že Eco psal pro čtenáře Lespressa sloupky a počítal, že čtenář toho časopisu se vyzná v tom, na co Eco naráží. U Umberta Eca je jasný, že u Eca se předpokládá, že když ho čtete, tak máte nějaký základní přehled v historii nebo v umění. Ale v těle těch sloupcích Eco ještě počítal s tím, že ten čtenář jeho sloupků nebo jeho textů se orientuje i v tom, co se zrovna děje. Takže naráží na různý politický kauzy, na nějaký kriminální případy, které se vážou k různým italským regionům a který se staly třeba v roce, nevím, to je jedno, ty se mohly stát klidně v roce 1930. A český čtenář v roce 2017 je prakticky bez šance, když na něco jako naráží konkrétního, na nějakou událost, tak pro českýho čtenáře jako k tomu ani není moc kde co nastudovat. A naštěstí tady je tým tří překladatelek, ty k tomu dali dohromady dost masivní seznam poznámek a skoro každý ten sloupek je doprovázený, pokud nakousává nějakou událost, která je zasazená do určitý doby v určitém regionu v Itálii, tak vlastně dovysvětluje překladatelé v poznámkách pod čarou, o co jde. A čtenář sice do trošku zdržení při tom čtení toho sloupku, ale čtenář nakonec výsledku má aspoň zhruba jako představu o tom, na co jako naráží. I když nemá šanci samozřejmě jako tu látku znát dopodrobna. Těch určitých kaus třeba nebo nějaký politický dráhy, nějakého regionálního politika italského. Ale ta snaha to dovysvětlit tady je jako dost pečlivá. Zatímco v první knížce Poznámky na krabičích od Sirek, když se do toho podívám, tak tady je těch poznámek opravdu hodně málo a to čtení jako tady je trošku složitější než v případě Od hlouposti k šílenství. Ale nic to není na tom, že pokud si budete tuto knížku kupovat, tak si určitě pořiďte i tuto první. Ono je to víceméně jako v tuto chvíli už to je jakoby jedna publikace rozdána do dvou knih. Jsou to prostě sebraný sloupky Umberta Eca za jeho 30-25 let, co to psal. Je to masivní čtení, ale je to zábavný čtení. Umberto Eco psal ty sloupky krátký, to měl nějakých 2000 znaků, možná 3000. A psal to hodně odlehčeně, hodně používal svůj smysl pro humor, který je možná trošku profesorský, ale to je na něm to kouzelný. A pokud budete kupovat Od hlouposti k šílenství, určitě máte ty poznámky na krabičkách od Sirek. Pokud jste s Ekem začátečníci, tak asi bych mohl zkusit natočit video podobně jako s Lovecraftem, protože já jsem od něj četl skoro všechno. A kdybych chtěl doporučit pár knih, tak doporučím asi Fokultovo kivadlo, to mám nejraději. To je prostě román, který miluju svým obsahem, svým spádem, tou tematikou. Potom Jméno růže. A pokud se vám tyhle ty dva romány budou líbit, tak bych se kouknul ještě po jeho další proze. A teprve potom, co se prokoušte romány, tak si zkuste číst nějaký jeho sloupky. Protože asi pro seznámení s autorem jménem Umberto Eco budou lepší ty romány než knižka, o který jsem dneska natáčel video. Tolik za mě a mějte se fajn. Čau.